I'm a winner, yo. It's A, B, C, D, F, G competition, so in the room it's so cool, cause what I do is for you. Cause I got talent. Take a look at the E, tell me what do you see? Cause I got talent. You got talent, you got a real talent. Come on, come on. If you got talent, you got talent, you got a real talent. Come on, come on. If you got a real talent, yeah, I got it. I got it. Ha. Maybe they don't see me. Ha. So let's make noise. I'm gonna show you what I do tonight. It's like a magic carpet ride. Tell me how can I lose when I use what I use? Cause I got talent. Take a look at me, tell me what do you see? Cause I got talent. You got talent, you got a real talent. Come on, come on. If you got talent, if you got talent, you got talent. Come on, come on. If you got a real talent, if you got talent, you got a real talent. Come on, come on. If you got talent, if you got talent, you got a real talent. Come on, come on. If you got a real talent, if you got talent, you got a real talent. Come on, come on. If you got talent, if you got talent, you got a real talent. Come on, come on. If you got talent, yeah. Ahoj, vítejte u první částky soutěže Simici mají talent. A co nás vlastně dnes čeká? No, disciplínou v tomto kole je tanec. Holky si udělaly sestavu na song The Sweet Escape, samozřejmě je na část. A to nám teď všem předvedou. Pak si řekneme, jak hlasovat a koukneme se na krátké vysílání z Vily. Předem se omlouvám, že vysílání je tak krátké, tedy je to vysílání z Vily. Ale je to z důvodu toho, že holky jeli na nákup a tam jsme jim kameru dát nemohli. No, ale teď už konec o nás, nebo o soutěži. Holky můžou tady nastoupit, zapne hudbu a jdeme na to. Hlasujte pro Belu jako první soutěžící, pro Claire jako druhou soutěžící, pro Gabriel jako třetí soutěžící, pro Jamie jako čtvrtou soutěžící a pro Lindu jako pátou soutěžící. No a to už bude všechno. Teď vám jenom řeknu, jak hlasovat. Pokud se koukáte na video na YouTube, tak prosím, abyste se najeli do popisu videa a tam máte odkaz, který vás přemístí přes na blog do článku, pod kterým je anketa. Tam můžete hlasovat. Pokud se koukáte na video na blogu, tak prosím, abyste jen si jeli trošku dolů, pod článkem je anketa a tam opět hlasujte. Je to úplně lehké. Rozhodnou jen vaše hlasy. No, a to bude teda pro dnešek všechno. Jenom se koukneme na vysílání z Vily. Doufám, že budete hlasovat a že nám pomůžete rozhodnout, kdo postoupí. No, ale myslím, že už by to mohlo být všechno a že se koukneme na tu Vilu. Tak řekni ahoj. Čau.